Dobrý den, vítám vás na mojí přednášce 17 super tipů na zvýšení návštěvnosti webu. Nejdříve bych se chtěl omluvit za moji indispozici, protože mám rýmičku, takže kdybyste mě neslyšeli nebo mě nějak blbě slyšeli, tak stačí říct, já si vezmu mikrofon, já to zkusím bez mikrofonu a uvidíme. Doufám, že vás teda nakazím jenom informacema a ne prostě mojí tou indispozicí. Tak, jsem tady poprvé, takže bych se trošku rád i představil, kdo vlastně jsem. Jmenuji se Daniel Nitra a jsem člověk na volné noze, který se věnuje online marketingu. Dělám pro svoje klienty, mám i vlastní projekt, jako je třeba Simple Shop. Tady ho vidíte. Dělám konzultace samozřejmě, mám svůj vlastní blog danielnitra.cz, všude ho tady vidíte na slajdech. A snažím se s manželkou diginomádit, což toto je například ze Sri Lanky, jeden Skype hovor, konzultační samozřejmě, jako diginomád. Takže to jsem já, takhle teďka žiju a žije se mi dobře. Pro koho je tahle přednáška určená? Určitě jsou to malí podnikatelé, kteří třeba začínají nebo i zjistili, že je potřeba nějakým způsobem řešit marketing, online marketing. Jsou to lidé na volné noze, kteří chtějí získat další zakázky. Pokud je například mamina delší dobu mimo, tak je dobré zase být in, takže jí tady vítám. Kdo chce vylepšit stávající projekty, tak samozřejmě může. Jsou to marketáci i z jiných oborů. Marek Hnátek tady bude mít taky přednášku, bohužel ještě tady není, tak škoda. A samozřejmě, kdo chce jen tak nasát atmosféru a přemýšlí o svém vlastním podnikání, popřípadě i tím, že by se chtěl stát digitálním nomádem, tak toho taky vítám. Co v těch prvních 30 minutách si řekneme? Jde vlastně, sebral jsem ze všech možných projektů, které jsem měl buď pod sebou od klientů nebo svých vlastních, asi 64 základních takových nejdůležitějších typů. Pak jsem to snížil na 53 a nakonec z toho zůstalo bohužel 17. Takže berte to tak, že to jsou typy, na které se nejčastěji zapomíná. Nejsou jako nejdůležitější, ale nejčastěji se na ně zapomíná a díky tomu je ta návštěvnost bohužel jaká je u těch projektů. Takže jsem to celé rozškatulkoval a prostě poskládal dohromady zpátky. Postupně projdu jednotlivé věci, ale to poskládání zpátky znamená jedno velice důležité, že jakýkoliv obor nebo část toho online marketingu je navzájem spojená. To znamená, SEO samo o sobě funguje dost blbě, pokud ho nemáte spojené třeba s e-mailovým marketingem. To samé PPCčka, pokud nemáte připravené stránky a obsah, tak vám nezafungují úplně perfektně. Chci jenom říct, že já teďka mám nějaké tipy, ale samozřejmě je to vytažené z kontextu. Je dobré si to celé vzít, mít nějaký obsah, mít nějakou strategii a pak to bude fungovat super. Co my teda projdeme v těchto 30 minutách? Samozřejmě e-mailový marketing, ten miluju. Obsah a SEO jako takový. Technikálie webu, které jsou důležité právě pro tu návštěvnost, protože samozřejmě web je pro vás obchodníkem. Google Analytics, kdo neanalyzuje, tak dělá velkou chybu, protože návštěvnost je tam, jenom ji najít a zjistit, co je pro ní nejdůležitější. A samozřejmě obecné, takové jako mudroprdění, kdy vám řeknu, co je dobré obecně dělat a v čem jako by bylo fajn posílit váš online marketing. Znovu to teda dám dohromady, znovu to zopakuju, 17 opomíněných věcí v této přednášce, které byste se měli projít. To znamená, dostanete jako kdyby seznam a vždycky si uděláte checkbox, jo, tohle mám, tohle ne, tohle mám, tohle ne, a potom se k tomu zpátky vrátíte a můžete to nějakým způsobem opravit. Jdeme na to. První velice opomíjená věc, myslím si, že je dobré to nějakým způsobem řešit na jakýchkoliv stránkách, je samozřejmě budování databáze lidí. Neříkám e-mailu schválně, protože je dobré, abyste za každým e-mailem viděli člověka. A jedna z takových jako speciálních věcí je vlastně nabízení nějakého, říká se tomu magnetu.
A na základě toho vám ten člověk vloží svůj vlastní e-mail nebo jiný kontakt, to nemusí být jenom e-mail. A vy určitým způsobem ho potom můžete kontaktovat, posílat mu zajímavé věci a nakonec třeba i prodat. Tak to je takový jako ve zkratce e-mailový marketing. Jedna z věcí, která je na začátku, je právě formulář, do kterého ten člověk zadá ten daný e-mail, svoje jméno a chce ten magnet. Jsou různé druhy dynamických formulářů, které jsou na vašich stránkách a já jsem otestoval, a ono je to i potvrzené z mnoha jiných jako věcí, že pokud už děláte nějaké vyskakovací okno nebo cokoliv, třeba takzvané exit pop-up okno, což znamená, že když člověk jde šipkou mimo ten váš web a chce už skončit, tak na něho vyskočí okno, tak všechny tyhle ty okna je dobré dělat dvoukrokové, samozřejmě všechno měřte, ale já jsem to změřil, že je dobré dělat dvoukrokové, protože vy tomu člověku dáváte možnost volby. To je jako dost psychologicky zajímavé, protože možnost volby znamená, že ten člověk si myslí, že má na výběr, tím pádem se s ním líp spolupracuje. Je to divné, protože proč tohle má větší konverzi než obyčejné okno, které vyskočí jenom s e-mailem a jménem. Ale prostě to tak je. Je to otestované, je to potvrzené. Nevím, prostě to funguje. Berte to tak, jak to je. Tady je například ukázka mojí úvodní stránky. Kliknutí, vyskočení okna, zase jsou tady nějaké dvě fáze. Ale když se vrátím zpátky, tak tohle vyskočení samotné, třeba například v exit pop-up oknu, je ideální. Druhý tip. Pokud máte nějaké e-mailové kampaně, velice často se zapomíná, že by se mohly za 2 až 3 dny poslat znovu. Samozřejmě navýšíte open rate, click rate a tak dále, ale uvědomte si, kolik e-mailů vám prošlo, zajímavých e-mailů, na které jste se chtěli podívat někdy v budoucnu, nebo jste ani nezjistili, že vůbec se dostali do vaší e-mailové schránky, lidi jsou zahlcení a tak dále. Takže když máte nějaký opravdu důležitý e-mail, jako e-mailovou kampaň, doporučuji potom počkat 2 až 3 dny, vysegmentovat lidi, kteří vlastně ten e-mail nečetli, protože nejsou zaznamenaní, vlastně ho neotevřeli, a pošlete stejnou kampaň s tímhle malým, s těmi 3 změnami. Za prvé do předmětu dáte, jakože to je forward, za druhé začínáte text. Přečetli jste si to, viděli jste to, neušlo vám to a odešlete to z jiného e-mailu, protože samozřejmě lidé mají filtrovaný váš e-mail, aby jim to padalo třeba do nějaké složky, že se na to potom někdy podívají. Tak to ne, odešlete to z jiného e-mailu, ať se na to podívají rovnou. Tak tohle je druhý tip, co se týče e-mailového marketingu. Tady je ukázka z mého e-mailového nástroje Mailer Lite. Zde vidíte první a po 2 dnech druhou kampaň. Na začátku to bylo 7000 lidí, otevřelo 22%. Po 2 dnech jsem to poslal na všechny, kteří neotevřeli. To znamená, já nevím, jak rychle to nespočítám, ale třeba 1400 lidí to otevřelo. A ty všechny ostatní jsem to poslal pod tím jiným e-mailem a najednou se ten open rate velice zvýšil a samozřejmě to mělo i důsledek na to, že lidé klikali a dostávali se na moje stránky a tak dále. Takže tohle je typický příklad opakovaného odesláného e-mailu. Doporučuji, velice efektivní a stojí vás to 5 minut, něco takového. Třetí tip. Obsah v e-mailech. To, že firmy posílají prodejní maily, je jasné. Je to takový jako spam vlastně, pro mě teda aspoň, dost často. A zapomínají na různé další e-maily, které probíhají a komunikují zároveň. A ta komunikace probíhá mezi vámi a tím klientem na druhé straně. Můžou to být tzv. Transakční e-maily, nebo třeba e-maily, které jenom popřejí ke svátku a k narozeninám. To skoro nikdo nedělá, nevím proč. A tyhle e-maily jsou velice zajímavé v tom, že
je můžete napěchovat informacemi, které jsou důležité pro vaše potenciální klienty. Protože si představte, že máte databázi nejenom klientů, kteří už nakoupili, ale prostě registrovaných uživatelů, kteří určitým způsobem něco zaujalo na vašich stránkách a chtějí čerpat další a další informace a možná v budoucnu někdy koupí. Takže doporučuji spousta e-mailových nástrojů, Active Campaign, MailerLite a tak dále. Dokáže například automaticky načítat z RSS články a vkládat do patičky transakčních e-mailů, do patičky různých e-mailů a můžete takhle velice jednoduše líp komunikovat s těmi lidmi na druhé straně. Co se osvědčilo, tak pokud máte třeba návody, jak něco dělat v aplikaci YouTube, nahrané na YouTube, vložte je do toho, protože Google samozřejmě zobrazí i dole pod tím e-mailem rovnou ty YouTube videa. Takže to je obsah v e-mailech. Pak samozřejmě velice opomíjené oslovení. Já mám jeden projekt, který jsem si nechal naprogramovat pro sebe a pro pár klientů a pak jsem si říkal, tyjo, proč to nemůžou používat všichni. Jmenuje se chytrystart.cz a velice jednoduše se můžete napojit na váš e-mailový nástroj, jako třeba MailChimp nebo ActiveCampaign. A tímhle napojením s tím chytrým startem se stane to, že automaticky bude aktualizovaná databáze vašich kontaktů a přidané další políčka. Jedno z políček je oslovení, další políčko, které si budeme říkat, je třeba datum svátku v České republice. Díky tomu dostanete další informace o lidech a to oslovení jako takové můžete dávat nejenom do obsahu toho e-mailu, ale zároveň do předmětu toho e-mailu, jak jste si možná všimli tady. Využijte Petře marketingovou strategii, využijte Jitko marketingovou strategii a tak dále a tak dále. Takže asi se dokážete představit, že ten open rate se zvýší. Samozřejmě ty maily jsou nějakým způsobem jiné, nepošlete najednou prostě 10 000 mailů, z toho 4 000 na seznam.cz, ale určitým způsobem budou jiné, právě tím oslovením. Takže ta doručitelnost, jsem zjistil, že je mnohem lepší. Prostě máte je trošku jiné než všichni ostatní, kteří posílají bez toho oslovení. Doporučuji. Samozřejmě to oslovení neboli vokativ může být jak jménem, tak příjmením s pohlavím. Takže P. Nitro nebo P. Nováková a tak dále. Tady vidíte klasický e-mail, kde nějakým způsobem komunikuju se svým registrovaným uživatelem a vyzývám ho mimochodem k tomu, aby udělal sám na sebe segmentaci, což tady nebudu rozebírat, ale člověk, který to proklikne a vyplní o sobě údaje, tak pak v budoucnu vím, jakým způsobem ho oslovit. A tady vidíte, dobrý den, Ivano. A ještě někde v textu, myslím, že to je. Někde to je ještě v textu. Přesně tak, Ivano vám to nezabere víc než 30 sekund. Tak. Takže mi prostě pomůže. Je to fajn. Jdeme na přání. Skoro nikdo to nedělá. Dělají to podle mě jako dost často pojišťovny, banky, ale normálně třeba e-shop s botama to prostě nedělá, nevím proč. A mezi tím ten svátek a narozeniny je strašně zajímavá událost pro toho člověka. To je super. Ten hnedka by přišel na vaši stránku a nějakým způsobem, kdyby se to udělali inteligentně a vtipně, může to nazdílet dál a tím pádem navýšit vaši návštěvnost webových stránek. Chytrý start samozřejmě zajistí i datum svátku a vloží ho zpět do vašeho MailChimpu. Takže doporučuji to využít, protože tyhle e-mailové kampaně, které se spouštějí na základě data, jsou velice hodně otevírané a ta komunikace je fakt extrémně důležitá. Ještě dříve třeba, než něco koupí, prostě je důležitá. Další, co týče e-mailového marketingu, tip číslo 6 je vrácení do nákupu. Neberte to, že to je jenom vrácení
do košíku, což dělá dost často e-shopů, ale spíš těch velkých, nevím, proč to nedělají ty malé. Protože vy můžete zase komunikovat s těmi lidmi a tím pádem navýšit návštěvnost díky tomu, když udělá nějakou akci na vašem webu, nebo neudělá akci. Prostě je to nějaká akce. Je to například, když vloží produkt do košíku, zjistí, že mu zazvonil telefon, že se k tomu někdy vrátí, prostě a už se k tomu nevrátí, tak můžete mu za 6 hodin poslat e-mail jako co se stalo, jestli nechce s něčím pomoct a tak dále. Může to až dojít k tomu, že mu dáte slevu a všechno automatizované. Vůbec to neřešíte. Je to na základě akce toho, že vložil do košíku to dané zboží, třeba boty, když už se mají o těch botách. Ale nejsou to jenom boty jako takové, nebo jako fyzické zboží, může to být i produktová stránka nějaké služby, protože víte, že ten člověk přišel na váš web, sledujete ho a díky tomu můžete zase poslat něco jako vrácení do košíku, vrácení do nákupu. Třeba když má zájem o nějakou službu a proklikával si třeba PDFka, díval se různě všude možně, co, jak ho to zajímá, jaká je cena vaší služby a tak dále. Pokud máte dobře nastavenou automatizaci e-mailovou, může ten systém odeslat konkrétnímu člověku informaci těsně potom, co opustil vaše stránky. To myslím, že je super. Takže vrácení do nákupu velice příjemné. Opouštíme e-mailový marketing a chtěl bych, abyste si odnesli to, že to je komunikační kanál, který perfektně prodává. Je to pravda, i kdybyste měli hodně drahý nástroj na e-mail, jako je třeba smart emailing, tak i tak se vám vyplatí, pokud to děláte správně a můžete přes něho krásně prodávat. Jdeme na technikálie. Je to zrychlení webu. Extrémně důležité, proto jsem i více nahlas. Extrémně důležité. A nikdo to neřeší, prosím vás. Pokud máte web, podívejte se na všechny ty nástroje, zkontrolujte, co vám tam blbne, proč je pomalý, proč se načítá pomalu, protože 10 sekund, kdo čeká 10 sekund na čtení stránky? Já teda ne. Dejte si hlavně pozor u toho na odezvu serveru, což znamená, že buď máte něco špatného ve vašem, když vezmu to, že jste malý podnikatel, tak třeba máte WordPress, takže pokud máte něco špatného ve WordPressu, že třeba nemáte plugin, který cashuje takzvaně a tak dále, tak to je jeden problém. Pak je odezva serveru další problém v tom, že třeba ten server je hodně pomalý. Jo? Prostě si dejte pozor a zjistěte, proč ta odezva serveru je třeba pomalá. Když nevíte, o co jde, prostě se někoho zeptejte a vyřešte to. Pak je příliš hodně souborů na stránce. Říká se tomu requesty, může to být klidně 70-80 souborů, které se postupně z jedné stránky stahují. A pokud to máte blbě vyřešené, tak se dokonce stahují za sebou. Nebo po nějakých jako blocích. Doporučuji řešit. A samozřejmě velké obrázky, které většinou jsou zmenšené jenom tak, že tam nahráte obrovskou fotku na ten web a pak ji zmenšíte v takzvaných CSS na malinkou fotku. A ještě se na to někdo podívá z mobilu a platí data. Prosím vás, řešte zrychlení webu, protože to je jedno z nejdůležitějších věcí, proč vaše návštěvnost je třeba nízká. Jdeme dál. Mobil. Zase, co mám zkušenosti s klienty, nikdo ho vlastně neřeší, všichni říkají, jo, ty mobily, to přijde, jako jo, to přesto se prodává prostě v zahraničí, to je super. Ale nikdo to tady neřeší, Ježišmarja. Já když jsem zkoušel naposled jeden e-shop, který prodával luxusní věci, jako designové, tak 50% lidí nakupovalo přes kreditní kartu přes mobil. Nechápal jsem, ale bylo to tak. Takže řešte takzvané AMP, najděte si, co to je. Já vám potom dám, samozřejmě dostanete k tomu i další věci, takže můžete si postupně všechno projít doma a zjistit, co a jak. Zjistěte si, proč je důležité mít AMP pro vaše články, pro váš blog, pokud nemáte blog nebo magazín, v nějaké komerční verzi doporučuji ho nastartovat. Responzivita košíků.
zase nikdo neřeší, tlačítko dále je prostě úplně mimo, když se podíváte. Vyřešte to samozřejmě jak na Androidu, tak na iPhoneu, nebo v různých dokonce operačních systémech. A chyby v zobrazení zase doporučuju, prostě projděte to pořádně, jako kdyby to byl desktop. Je to fakt čím dál častější a bude to ještě víc, určitě. Jdeme na bod číslo 8. Zase to patří pod technikálie webu, jsou to takzvané značky, které určitým způsobem pomáhají pochopit obsah vašeho webu nebo stránky. A vy byste to měli mít někde v kódu, to nejde vidět na stránkách, to je prostě pro nějaké roboty, kteří procházejí vaše stránky, a měli byste to mít v kódu, abyste pomohli těm nástrojům, jako je Facebook, Google AdWords, Google.com nebo Twitter, pochopit, co je pro vás důležité, který obrázek je ten, který by se měl při sdílení třeba zobrazit, co zobrazit samotné při ve výsledcích vyhledávání třeba na Google. Takže doporučuji tyto věci řešit. Zase je to další prostě checkbox nebo další položka v seznamu, který si zkontrolujete a pak si to odkliknete. Ano. To je Open Graph protokol od Facebooku a díky němu řeknete, který nadpis, popisek a obrázek se má zobrazit při sdílení. Protože na tom webu je jich spousty a ten první, který většinou vezme, nemusí být ten pravý. No. Je to super, protože třeba i ten název, jako ten title, můžete změnit, protože víte, že to bude sdílené na Facebooku. Může tam být trošku jiný název a tím pádem to může zase zvýšit návštěvnost toho webu právě z Facebooku. Berte to tak, že stránky jsou obchodníkem. Na začátku je prostě takový obchodník, který určitým způsobem neví moc, co má dělat, a vy ho postupně učíte. Nějakým způsobem ho zrychlujete, aby rychleji fungoval, aby líp komunikoval, to znamená, aby ty texty byly opravdu vymazlené. A nakonec se z něho může stát velice profesionální obchodník, který prostě nemá manželku, milenku, prostě furt maká, jo, nechce dovolenou. Kdo by to nechtěl? Takže doporučuji se mu věnovat, stejně jako kdybyste si vychovávali nějakého senior obchodníka, protože když se mu budete věnovat, tak může prodávat non-stop. To znamená, i když budete například spát nebo někde na dovolené. Jdeme dál. Existuje spoustu nástrojů, některé jsou dost drahé, některé zdarma, některé levné, které vám pomůžou s obsahem a se SEM jako takovým. Já do SEA moc nerýpu, protože nejsem úplně jako odborník, ale věci, které tady říkám, konzultuju s lidmi, kteří se tím zabývají, a budu rád a rád vám je tady ukážu, protože si myslím, že jsou velice důležité a že jsou zase opomíjené a kvůli tomu padá návštěvnost. Takže například, pokud znáte nástroj Ahrefs.com, znáte to někdo? Když tak se přihlašte. To je docela dobrý. Dobrý. Tak tenhle ten poměrně drahý nástroj, teda musím říct, je super v tom, že v něm můžete analyzovat a zjišťovat spoustu věcí nejen o vašem webu, ale samozřejmě i o konkurenci a o celém tom online e-commerce, nebo online e-commerce je blbost, o e-commerce ve vašem oboru. Takže doporučuji, na začátku je nějakých 30 dní, myslím, nebo 14 dní zdarma, a pak je potřeba teda přitlačit, ale co to například umí, ať víte, že to stojí za to, můžete určitým způsobem ukrást návštěvnost konkurenci. Díky tomu, že má zmapované, má svoje vlastní roboty, stejně jako Google, a chodí všude prostě po internetu a zjišťuje informace, stahuje, analyzuje a tak dále. A vy víte samozřejmě, kde je vaše konkurence, protože pokud to nevíte, tak jste hloupí. A když to víte, velice jednoduše můžete zjistit, na které webové stránky lidé nejvíce chodí, jaké mají největší návštěvnost. Takže vy zadáte třeba doménu danielnitra.cz a najednou zjistíte, že jedna
z věcí, které jsou důležité, nebo jeden z obsahů, který je důležitý, je třeba WordPress šablona, kterou jsem udělal. Fajn, já kdyby byl konkurent, udělám WordPress šablonu a jedu v tom jako já, no, tak prostě rozumíte mi. Takže můžete ukrást návštěvnost a nápady, které má konkurence. Dále obtížnost klíčových slov. Když se do nějakého klíčového slova chcete pustit, například pokud řešíte cestování, tak můžete zjistit, které klíčové slova lidi vyhledávají a AHRVZ vám řekne, jo, běž do toho, ne, do toho rozhodně nechoď. Samozřejmě počet vyhledávání versus kliknutí, velice opomíjená věc. To, že někdo vyhledává, ještě neznamená, že nakonec klikne na ty vyhledávací odkazy, které mu Google nabídne. Může se spokojit s něčím, co už vidí. A v některých případech, jako například, když je to nějaká slavná osobnost a kolik má let, tak mu to úplně stačí. Jo, takže Google mu nabídne něco, ale už se dál neproklikne. Jdeme dál. Samozřejmě velrybám se nemůžete jako malý vůbec rovnat, takže doporučuji být jako štika. Řešte fráze, které mají více počet slov. Neřešte třeba boty, ale řešte dětské boty, které hvízdají. Jo. Díky AHRVZ AMOS se vám to určitě podaří. A někdy stačí opravdu mít jenom kvalitní obsah, protože ten náš český rybník je fakt malý. Abyste byli ve vrchních pozicích na tyto slova. Nemusíte dělat link building, jak spousta agentur říká. Samozřejmě někde ano, ale záleží prostě obor od oboru, asi mi rozumíte. Jdeme dál. 11. tip. Uvědomte si to, že každá stránka má pouze jeden cíl. Díky tomu, když to budete vědět a pořád mít na mysli, zjistíte, že třeba z obchodních podmínek dáte pryč poslední navštívené produkty. Tak kdo to tam chce v obchodních podmínkách? Takže tady je nějaký soupis věcí, které nebo cíle, které mají jednotlivé stránky. Zajímavá věc je ta úvodní stránka, kde ve spoustě oborů, nazval jsem to ukotvit, znamená to zaujmout a získat kontakt. Proto na úvodních stránkách většinou bývají právě nabízené magnety. Úvodní stránky jsou pro nové návštěvníky, kteří o vás nic neví. Ti, co o vás vědí, tak jdou odjinut. Popřípadě se hnedka v menu prokliknou tam, kde potřebují. Takže úvodní stránka ukotvit. To jsou cíle. Title description velice opomíjené. Mezitím přesně se lidi dostávají na vaše stránky z vyhledávání. Extrémně důležité a samozřejmě výzva k akci. Takže doporučuji projít všechny stránky, jak se zobrazují vlastně v Google, dejme tomu. Google Analytics, kdo ho nezná, doporučuji si to nastudovat, pokud chcete dělat e-commerce, je to důležité, pořád opakuju důležité, ale tohle fakt je. Například samotná návštěva. Moc lidí neví, že návštěva se liší od návštěvy jenom díky tomu, že třeba člověk navštíví nějakou stránku, vykreslí se, pošle se informace Google Analytics, 31 minut si tam čte, dívá se na video a tak dále, a pak klikne na další stránku. Jenomže to jsou dvě návštěvy, protože on ví, že za 30 minut, on to prostě měří tak, že za 30 minut už to bere jako novou návštěvu. To samé půlnoc, další den, lidi, kteří chodí přes půlnoc, jsou další návštěvy. A příchody z jiného zdroje toho samého člověka, další návštěva. Takže ta návštěvnost se dá dost ovlivnit a pokud chápete Google Analytics, tak byste měli s ním umět i pracovat a zjišťovat, které věci jsou důležité a které ne. 14. Nastavení cílů v Google Analytics doporučuji nastavit nejen hard cíle, což znamená většinou v e-commerce projektech prodeje, ale zároveň soft cíle, což je například registrace e-mailů, 6 minut na stránkách a tak dále a tak dále. Je to důležité, protože vy potom víte, přes který kanál se nejvíce registrují třeba na e-mail a tím pádem ten kanál posílíte nebo ho zrušíte a tak dále. Doporučuji řešit nastavení cílů v Google Analytics. Kamzik je návštěvník. Skáká sem a tam a Google Analytics vám nakonec řekne,
že to koupil třeba z Heuréky. Fajn. Ale co když, kdyby se od vás nedozvěděl z Facebooku, koupil by to nakonec na té Heuréce? Byl na Heuréce, nebo byl, přišel z Facebooku na vás, pak přišel ze Seznamu, pak přišel z Heuréky a koupil. Všechnu slávu vyžere Heuréka a mezi tím, kdyby ten Facebook nebyl, tak se o vás ani nedozví. Takže doporučuji řešit porovnávání modelů v Google Analytics. Tady vidíte například, jaký je rozdíl v organickém vyhledávání o 500%. Tohle mi zobrazí Google standardně, ale takhle by to mělo být. O 500% víc je organické vyhledávání pro mě důležitější, než mi to v těch normálních analytikách říkají. Doporučuji se na to soustředit. Jdeme na ty obecné věci, protože už se nám to chýlí ke konci. Takže doporučuji se opravdu obklopovat lidmi, kteří tomu rozumí a kteří vás nějakým způsobem nakopnou. Na začátku stačí opravdu, aby s vámi byl třeba 2 hodiny týdně a po 2 měsících už třeba stačí jenom chvilka měsíčně. Mnohem rychleji se všechno naučíte. Tím neříkám jenom marketáci, samozřejmě grafici a tak dále. Je to velice důležité, doporučuji, protože ušetříte strašně peněz a času. A samozřejmě se vzdělávat. Je takový nešvar vlastně ve společnosti myslet si, že pasivní příjem nic nestojí, že vás určitým způsobem do konce života osvobodí od práce. Ale není to tak. Na začátku musíte hodně makat, abyste měli pasivní příjem. Takže doporučuji toho člověka zjistit a až potom objednávat jeho kurzy, e-booky nebo školení. O co se týče jako startupů a podnikání a tak dále, bude mluvit hnedka po mně můj kolega Martin Dostál a pak jeho krásná manželka ještě potom bude mluvit o různých možnostech, jak se z toho nezhroutit a jak se motivovat pro to, abyste určitým způsobem uspěli v té šílené době dnešní. Já doporučuji jejich přednášky, dost to souvisí se vzděláváním a s motivováním i sebe sama. Shrnutí. Odškrtněte si všechny tyhle body. A jsou to neurgentní důležité věci, to znamená, nic vás do toho nenutí, jenom nitra tady na pódiu. Takže doporučuji, čím dřív to začnete dělat, tím líp. Vzhledem k tomu, že jsem včera napsal na svůj blog, že budu mít tuhle přednášku a a spousta lidí by to chtělo, bohužel tady nemohli být, ale chtěli by to vidět, tak mě napadlo uspořádat webinář hnedka v pondělí od 19 do 20 hodin 30 minut. Takže na mojem blogu, když by se přihlásíte, tak se můžete dostat. Prosím? Aha, je to duben, jo, takže je to pozítří. Už se tam přihlásilo 192 lidí, tak doufám, že to dobře dopadne a bude to vlastně o tomhle, ale s ukázkama, protože tohle je strašně rychle a už musím končit navíc. Tadyhle je super věc, která se mi minule na Barcampu v Českých Budějovicích povedla, normálně to jde fakt naskenovat i z dálky a dostanete se na tu stránku, která je tadyhle. Takže když to vyzkoušíte, nikdo neskouší, já jsem to zkoušel, fungovalo to, tak doporučuji. Děkuji. Jo, aha, pardon. Fakt to někdo zkouší, jo. Jde to? Fakt? Jo. Super. Takže děkuju, přiletěla raketka, to znamená, že se můžete ptát, pokud máte teda něco a po případě vás můžete se dostavit na ten webinář a samozřejmě tahle prezentace bude vystavená někde na stránkách Barcampu. Tak povídejte. Ano? Jakou službu přímo ty využíváš k tomu odesláním těch hromadných e-mailů? Máš tam ten chytrý start teda pro to oslovení
a potom... Jako nástroje na odesílání, protože ten chytrý stad je spíš jako takový jako doplněk těch anglických nástrojů na rozesílání, jako třeba MailChimp nebo ActiveCampaign, protože oni neřeší oslovení. Ty české e-mailové nástroje jako Smart Emailing, EcoMail, tak ty už to mají v sobě zakomponované. Tak to oslovení tam není potřeba. Ale pro ty MailChimp, co mám udělanou, jako, aspoň v mojí databáze ho používají jako nejvíc, tak tam se to dá jednoduše napojit a funguje to. Já teďka používám MailerLite.com, který si myslím, že je hodně intuitivní, bohužel, ale to, co jsem říkal, jako sledování pohybu lidí na stránkách neumí, stejně jako smart emailing. Neumí to. No já to na svém blogu teďka neřeším, ale u klientů doporučuji ActiveCampaign, který je v 90% v češtině a umí vlastně i odpozorovat, co lidi dělají na stránkách a na základě těchto akcí vlastně spustit nějakou automatizaci. Děkuji. Není zač. Ano? Jaká je tak přijatelná odezva toho webu, když se web načítá, tak třeba 200 milisekund, 500 milisekund, co je ještě tak jako normě, do vteřiny, aby to nebylo penalizovaný, co mohlo být. Já myslím, že on řeší celkové načtení té stránky, takže tam bude více věcí. Viděl jsem 2 sekundy, což si myslím, že už je úplně jako mimo. Ale i třeba při opakovaném načtení, jo, že to nebylo jenom jako to první načtení nebo něco takového. Já si myslím, že tak jako možná fakt do té sekundy, ale už tak si myslím, že to je hodně. A to druhý načení samozřejmě by mělo být dát kilobajtů a mělo by samozřejmě dát 70 sekund, má třeba 50 sekund, 100 sekund. Ono hodně záleží samozřejmě odezva, ne jednak jak se bylo toho srdora, které druhé, ale tak bylo ještě odezva vůči zákazníkovi, když se to může dost slyšet. A tím, že Google žijí, jak na Netflixu nebo na těch páteřních sítích, někde prostě nebylo. Kdybych 100 vteřina a 100 sekund přijdeš. Já na tom svém blogu mám to dost rozepsané v jednom článku právě, jmenuje se to 12 plus 1 technikálií webu a tam je to přesně popsané s tím, že pokud používáte WordPress, tak jsou tam i pluginy, jak je nastavit, aby to nakonec jako bylo co nejlepší. No, takže jestli tohle pomůže, já WordPress miluju, takže jestli tohle pomůže, tak to tam je nějak popsané a vyzkoušené. Není zač. Tak se ptejte. Ano? Potvrzíte ten webinář, že tam třeba není moje oslovení. Jo. Jsou tady 2 věci. Za prvé zkouším tady takzvaný virální marketing, který určitým způsobem je napojený na upviral.com, tady zrovna na tohlensto, kde je nějaká soutěž. A ta je anglická, takže tam to vůbec jako nemám ještě propojené na ten chytrý start. Ale pokud se to osvědčí, tak ten nástroj požádám programátora, aby ho napojil, protože si myslím, že za to stojí. No. Teda ještě nevím, jestli za to stojí. Já ho teď teprve zkouším na vás vlastně teďka. No, takže... A druhá věc je, že ten můj nástroj, vlastně chytrý start, on to zkouší, myslím, po 5 minutách. Takže hned by to stejně nedal. Jo, takže jde o to spíš potom rozesílání té kampaně nebo nějaká automatizace, která je třeba za hodinu nebo něco takového. Myslíš si, že když tě na tím častým odesílání e-mailu, že ten zákazník bude třeba přehlcený, když to nebudeš dělat jenom jako ze svého webu, ale budou to dělat třeba jako všichni, že nemůže se stát jako imunní, protože mě třeba mám teď ve schránce během posledních, já nevím, týdnu třeba 200 e-mailů a vím, že je nikdy nepřečtu už, tak jestli se třeba tohle jako nebojíš, že přece jenom měli jsme toho spoustu přednášek, kde prostě ty přednášející říkají, že e-mail už je jako zastaralá věc, už to není úplně jako OK. Ano, je samozřejmě to prodejní nástroj, je spousta, jakoby zvlášť ještě čím dál starší generace ho ještě používá. Myslím tím generace Y a níž to úplně jako nepoužívá, ale samozřejmě ty starší jako jo. A taky se nebojíš, že se to jako přehltí a že prostě to časem prostě odemře. Nevím, podle mě ten e-mail musí mít každý, když to Facebook ne.
nebo další sociální síť. Pro mě e-mail je taky sociální síť, která tady byla a podle mě i přežije ty ostatní. Má to spoustu výhod, ten e-mail jako takový, protože když znáš třeba personu, které to posíláš a víš, že ve 20.00 si sedne k televizi společně s manželkou a pošleš mu nabídku v té době, kdy tam jde, tak to není srovnané podle Facebooku, ale podle data. Jo, takže tam je spousta jako výhod, které, takže ten organický dopad třeba na Facebooku je teďka hrozný, jo, pokud se o to hodně, no. Když si teda beru Facebook, v Čechách je nejvíce rozšířený ze sociálních sítí, ale ten e-mail podle mě pořád je extrémně dobrý, všichni ho musí používat už kvůli bankám a zažil jsem jednu kampaň, kde se to nevyužilo vůbec, se to nemohlo použít a to byla kampaň pro střední školu, protože je pravda, že v té době se zakládají e-maily jenom kvůli Facebooku. Ty děcka zakládají vlastně, ti malí dospělí zakládají jenom kvůli Facebooku, takže tam se to nemohlo používat. Ale myslím si, že když se to udělá chytře a třeba dynamicky, třeba na základě těch akcí, tak je to fajn, protože představ si, že jdeš aplikací a někde se zasekneš. A ten e-mailový nástroj o tom ví, a druhý den nebo třetí den, pokud neuděláš tu další akci, pošle help, jako nějakou pomoc. Takže to není tak, že jsi zahlcený, ale vlastně jsi rád za to, že ti někdo pomohl. Nemluvím vůbec o prodejních věcech, jo? Mluvím o komunikaci. A tam si myslím, že to je super. Pokud je to takhle inteligentně nastavené, tak si myslím, že to je ideální. Že ho vedeš vlastně tou cestou. Že všichni chtějí být vedení, že jo? Nikdo si to nechce furt jenom učit, protože těch nástrojů je spousty. Tak děkuji moc. Už se tady ještě...